Dobrý den, dneska to bude historie obce Křišťanovice na Bruntálsku. Takže první písemná zmínka o obci pochází z roku 1396. V letech 1869 až 1900 se obec nazývala Křesťanovice. V roce 1910 Křesťanovice též Křesťanovice. Roku 1827 byla v obci vybudována evangelická modlitebna. Roku 1921 byl položen základní kámen ke stavbě nového evangelického kostela. Jeho vlastník, Pozemkový fond České republiky, ho v roce 2001 po souhlasu zastupitelstva a v rozporu s dohodovou uzavřenou a památkáři nechal zbořit. V obci se nachází i katolický kostel Navštívení Panny Marie z roku 1867. V Křišťanovicích je evidováno 101 adres. Vesměs čísla popisná trvalé objekty. Při sčítání lidu roku 2001 zde bylo napočteno 90 domů, 163 trvale obydlených. A vy, pokud bydlíte v těch Křišťanovicích v okrese Bruntál, tak mi to prosím vás napište do komentářů, jak tam nádherně vyzvání toho z kostela Navštívení Panny Marie. Takže když tak to může do budoucna znít i v Českém rozhlase Brno. Tak to by bylo pro toto vše všechno. Já se s vámi loučím a zatím ahojky.